otvírá dveře na místa, po kterých jsme třeba toužili. Ta budova byla třikrát vypálena místními radikály. Některé ženy z toho radikálního hnutí chtěly také přihlásit svoje děti do školy. Když se lidé setkávají ve snu s živým Kristem, dneska jsem vás vzal do Nehemie, což je misijní organizace apoštolské církve. Sedím tady s Leošem Cáskem, který je tou osobou nejpovolanější. Společně jsme toho už hodně zažili a mě by zajímalo, Leoši, co tě tak v poslední době nejvíce nadchlo z těch věcí, které Pán Bůh dělá? Tak v poslední době se toho samozřejmě děje hodně. Já jsem si nedávno uvědomil, že když jsem nastupoval v roce 2008 do Nehemie, tak jako ředitel, já jsem tady začal pracovat někde v roce 2005, ale v té době, kdy jsem převzal vedení Nehemie, tak jsme byli pouze dva v kanceláři. A zhruba v loňském roce jsem si uvědomil, že Pán Bůh otevřel dveře pro nové spolupracovníky. Že když jsem počítal tu skupinu lidí, která je nějak aktivně zapojená do práce Nehemie, tak je to dneska zhruba kolem 30 lidí, což je něco, co mi dává jaksi novou sílu dělat ty věci dál a možná novým způsobem. A taky mě určitě nabíjí novou energii to, kdy vidím, že můžeme pomáhat na nových místech, že Pán Bůh otvírá dveře na místa, po kterých jsme třeba toužili, kam jsme měli touhu vstoupit a bylo to možná v rovině snu, nějakého přání, mnohokrát ani nevysloveného snu. A jeden z konkrétních příkladů je třeba Etiopie, kde pomáháme někdy od roku 2005. A my jsme zhruba dva roky nazpět otevřeli projekt pro takovou komunitu, která je velice potřebná. Je to národnostní skupina někde na jihu Etiopie. A my jsme s Jirkou na tom místě byli zhruba před dvěma lety, nebo takřka třemi lety. A je to místo, které je skoro odříznuté od civilizace. Nevedla tam tehdy ani pořádně cesta. A když jsme dorazili na místo, tak naši průvodci nám říkali, že jsme pravděpodobně jediní bílí lidé, kteří tohle místo navštívili a ti lidé se podle toho taky chovali. Byli velice překvapeni, když vidí Evropany v jejich městě. A jedná se o projekt Koza do každé rodiny. Jedná se o to, že my chudým rodinám kupujeme tady z České republiky, nebo respektive tady sbíráme finanční prostředky a naši partneři na místě kupují kozy chudým rodinám. Celý projekt je postavený tak, že první kůzle, které se narodí té rodině, nebo respektive té koze, tak putuje další potřebné rodině. A záměrem bylo obdarovat 400 rodin. My jsme nakoupili už za poslední dva roky 200 koz, přičemž cena jedné kozy je 1500 korun. A už jsme takto obdarovali 70 dalších rodin, takže ta podpora se rozšiřuje a máme možnost takhle pomáhat dalším rodinám. A to mě naplňuje obrovskou radostí, protože naším motem je, že chceme přinášet změnu do lidských životů. A tady v tomhle konkrétním případě můžeme vidět, že se to tak děje a máme příběhy od rodin, které byly obdarované, rodin, které jsou opravdu chudé, mají několik dětí, muž je bez práce, žena je bez práce, jsou absolutně bez příjmu. A ti lidé dneska mluví o tom, že mají kozu, která jim dává mléko, které jednak dávají svým dětem, část toho mléka mohou prodat a mají nějaký, byť malý, ale stabilní příjem a tím můžeme změnit jejich jaksi to paradigma, ve kterém jsou. Mě nadchlo ta věc, že jsme tam vlastně mohli navštívit malé křesťanské společenství, které tam čelí dost výrazné opozici. Co o tom bys mohl říct? Je to tak, navštívili jsme takovou malou církev a na místě jsme se od pastora dozvěděli, že v průběhu 10 let ten sbor, nebo respektive ta budova, byla třikrát vypálena místními radikály, kteří nebyli úplně šťastní z toho, že ta církev tam vůbec existuje. A je to dlouhý příběh a já ho tady nebudu povídat, ale takové hezké svědectví, které jsme slyšeli v loňském roce, naši partneři, německá Nehemie, hledala místo, kde by otevřela
místo v Etiopii, kde by otevřela vzdělávací projekt, podobně jako máme v Kofele a v Džimě. A naši etiopští přátelé říkali, tak pojďte tady do toho města na jihu Etiopie, kde Češi rozjeli tady ten kozí projekt a zkuste rozběhnout ten vzdělávací projekt tady. Tak oni říkali, tak to je fantastické, máme na co navázat. Otevřeli projekt pro asi 200 dětí a každé to vzdělávání je napojeno na místní církev, tudíž ta registrace probíhala právě tady v tom sboru, o kterém mluvíme, který byl asi třikrát vypálený v průběhu 10 let. A zajímavé bylo, že některé ženy z toho radikálního hnutí chtěly také přihlásit svoje děti do školy, protože vzdělání je velký benefit, nejenom v Evropě, ale v Africe tohle platí mnohonásobně víc. Takže ty ženy přivedly svoje děti s bázní a chvěním, jestli budou odmítnuté, a museli vstoupit na půdu té církve, toho místa, které vypálili, nebo na kterém se podíleli na tom vypálení. A samozřejmě čekali odmítnutí, že byly nastavené, řeknou, vy jste nám ublížili, tak my nevezmeme vaše děti. A místní pracovníci říkali, samozřejmě, je to otevřené pro všechny a my rádi vezmeme vaše děti do tohoto vzdělávacího projektu. A myslím si, že to ty lidi nenechalo chladným, tady tahle zkušenost, která myslím, že jasně ukazuje na milosrdné Boží srdce. Ty příběhy lidí z tohletoho místa, těch věrných křesťanů, kteří tam slouží navzdory tomu pronásledování, jsou dechberoucí. Máme více partnerů v Etiopii, kteří nejen v Etiopii, ale po celé severní Africe mají možnost šířit tu dobrou zprávu Ježíši, ale co třeba jiné země? Jsou některé země na tom ještě mnohem hůř než Etiopie, co třeba takový severní Irák? Jak jsem říkal, ta skupina pracovníků Nehemie se rozrostla a díky tomu máme možnost vstupovat do nových zemí a jedna z nich je právě zmíněný severní Irák neboli Kurdistán, kde máme manželský pár, který pracuje na humanitárních projektech a samozřejmě nejenom humanitárních projektech. Každoročně nebo několikrát po sobě jsme organizovali vánoční sbírku. Konkrétně v loňském roce jsme pomohli několika set rodinám jezíckých rodin, kdy jsme sbírali finanční prostředky na nákup přímo topů, dek a další materiální pomoci. A to si myslím, že je obrovským svědectvím pro ty lidi. Ta praktická pomoc, svědectvím o tom, že to myslíme vážně, že to není žádný kalkul, ale že máme určitou zkušenost v našem životě, že Pán Bůh vstoupil do našeho života a tímto způsobem my můžeme sdílet dál těmto potřebným lidem. To je krásné. A začal teď měsíc Ramadán, hodně pracujeme v muslimských zemích, tak možná to stojí i za nějakou zmínku téhleté věci, protože víme, že Pán Bůh vyslýchá modlitby a že k upřímnému se má upřímně a že spoustu lidí můžou nacházet Boha a Boží tvář během tohoto měsíce. Máš něco k téhleté věci? Tak určitě bych chtěl naše diváky a posluchače motivovat k tomu, aby se zapojili do akce 30 dní modliteb za islám. Na našich stránkách nehemia.cz máte modlitevního průvodce. Je to 30 dní, kdy každý den máte určité místo, za které se můžete modlit. A věřím, že modlitba v celé misijní práci je klíčová. Je to základní věc, protože skrze modlitbu pronikáme různé bariéry, ať už kulturní, jazykové, geografické. Modlitba prostě nezná tyhle bariéry. A máme svědectví nejenom ze severní Afriky, máme je z Blízkého východu, kdy se lidé setkávají ve snu s živým Kristem. A já věřím tomu, že to je výsledek modliteb lidí, věrných, kteří se modlí za tuhle část světa, za tuhle, řekněme, skupinu, kdy Pán Bůh na základě těch modliteb jedná. A skutečně konkrétně v Etiopii jsme slyšeli fantastická svědectví o tom, jak se lidé setkali tváří v tvář s živým Kristem. A dneska jsou to, řekněme, lidé, kteří přinášejí světlo do temnot, mezi lidi, kteří sedí v temnotách a díky modlitbám věrných mají možnost vidět veliké světlo. Nádherné je pozorovat jejich obrovskou vydanost Bohu a nasazení, ze kterým Pánu Bohu slouží. Je čas pandemie,
hodně věcí se změnilo, jak to období, kdy není možné tolik cestovat, proměnilo i práci Nehemie. Tak samozřejmě je to poměrně nové období pro nás, protože ta práce v kanceláři není jenom o tom, že sedíme u počítače, ale je to i o tom, že cestujeme, máme spoustu setkání v průběhu roku, což za poslední rok je takřka nemožné, takže do zahraničí necestujeme. Poslední cesta byla někdy na začátku loňského roku, někdy do Ruska, ale díky Pánu Bohu máme internet, máme možnost komunikovat v tom, řekněme, virtuálním světě, takže zpětná vazba přichází, máme možnost komunikovat s našimi partnery tady tímhle způsobem. Spoustu setkání se přeneslo do virtuálního prostoru, což je někdy otravné, ale díky Bohu za to, že určitě máme tady tyhle možnosti. A samozřejmě v loňském roce jsme se obávali, když přišla pandemie, mluvilo se o tom, že spoustu lidí přišlo o práci, že budou odpadat naši dárci, kteří podporují projekty. Měli jsme celkem obavy, jak se tady tohle projeví do těch projektů, které podporujeme finančně. A když jsme na začátku letošního roku dělali vlastně závěrku účetní, tak jsme zjistili, že v tom hrubém příjmu jsme někde 14% plus, což je fantastické. A musím říct, že jsme nedělali žádnou manažersko-marketingovou strategii, abychom vykryli výpadky, ale jenom jsme prostě důvěřovali Bohu a říkali jsme, Bože, je to tvoje dílo a ty jsi prostě dárcem, ty jsi tím největším dárcem, ty vlastníš to zlato země. A co se týče té projektové části, tam jsme 7% plus oproti roku 19, takže pro nás to je obrovské svědectví o Boží přízni, o Božím zaopatření a věřím, že když jsme věrní v tom, co máme dělat, tak Pán Bůh je věrný. Je to krásné, mluvíme o penězích, někdo ty peníze prostě tak nějak jako se snaží pominout, ale moc dobře víme, že na těchhletěch financích je závislých obrovské množství lidí a nádherných projektů a že Pán Bůh se dokáže o všechny ty své věci, o to svoje dílo postarat a to je nádherným svědectvím. O čem tak sníš? Co jsou věci, které očekáváš v těch příštích dnech a měsících? Možná i věci, za které potřebuješ, aby jsme se přimlouvali, aby jsme v tom stáli společně s vámi. Tak sním o tom, že skončí pandemie. A to všichni. Že se vrátíme, nechci říkat k normálnímu životu, otázka, co je normální, o tom bychom mohli polemizovat, ale že budeme moci zase cestovat, setkávat se, navštívit naše partnery, potřebujeme jedna místa, kde potřebujeme získat zpětnou vazbu, ale taky povzbudit ty lidi naší přítomností, přivést osobní zpětnou vazbu sem. Takže to je to, co si tak přeju vevnitř nebo uvnitř sebe. A sním o tom, že jako Nehemie budeme stát a půjdeme na místa, kam nás Pán Bůh volá. Protože těch možností, kam můžeme, je nepřeberné množství. Máme, řekl bych, takřka neomezené možnosti, kde bychom mohli působit, ale moje touha a můj sen je, abychom byli na tom místě, které po nás Pán Bůh chce, abychom na něm byli, abychom v něm stáli, abychom se dotkli národů, kterých se dotknout máme. A takový můj sen je, že bych chtěl, aby lidé z České republiky ještě ve větší míře přinášeli světlo lidem, kteří sedí v temnotách. Abychom se dotýkali nezasažených národů. A my jsme si teďka vytipovali 11 národů, na které se chceme soustředit, za které se chceme pravidelně modlit. Tak kdybyste se chtěli připojit k modlitbám za tyhle národy, určitě nás můžete kontaktovat. A množství nezasažených národů je přes 7 tisíc. A my jsme si vytipovali 11 národů. A mám naději, že Pán Bůh má víc pro nás. Ne každý se vypraví na druhý konec světa, ale každý se může účastnit toho nádherného božího misijního hnutí, ať už tím, že se bude přimlouvat, ať už tím, že bude obětovat nějaké peníze na to, aby ty projekty mohly probíhat. A na co se těším já, je, že nebudeme takhle
se vídat jenom přes internet a někde na YouTube, ale že brzo Leoš Cásek dorazí k nám do našeho regionu, na naše bohoslužby, kde se sejdeme a společně se budeme modlit přesně za ty věci, o kterých Leoš mluví, a že to bude obrovitánský hukot a že možná uslyšíme i víc dopodrobna některá svědectví, která se úplně moc do toho prostoru na internet říkat nedají. Takže děkujeme, že jste byli s námi, děkuju Leošovi, že se aspoň takhle na chvíli s námi podělil o to, co zažívá, o všechna svědectví, které prožívají, a doufám, že se brzo uvidíme naživo. Zatím se mějte moc hezky.